Harry, jdu zase točit video o JavaScriptu na YouTube. Vítejte dámy a pánové, chtěl bych ještě nějakou tu chviličku pokračovat v JavaScriptu, protože jsou tam ještě určité věci, o kterých jsem se rozhodl, že by stálo za to, aby jsme se zmínili a tím naše znalosti ještě upevnili a hlavně prohloubili o něco nového. A to, čím bychom se odteď, prosím vás, zabývali, tak tomu se říká takzvané OOP, neboli objektově orientované programování. Co to vlastně znamená? My jsme se doteď naučili spoustu věcí. Byly tam nějaký proměnný, nějaký cykly, podmínky, pole a tak dále a tak dále. Bylo toho opravdu hodně. A teď je o tom, že v praxi se často řada programovacích jazyků programuje nebo řeší takzvaně objektově. To znamená, že ten kód se píše objektově. Otázka je, jako, co to znamená. Jde vlastně o to, že to, co jsme se teď naučili, tak my budeme používat stále dokola. Ale nebudeme to zapisovat tak, jak jsme to psali doteď, to znamená taková jako nudle od začátku do konce, ale budeme tvořit takzvané objekty. To znamená, nám jde o to, že objektově orientované programování je hlavně o tom, že si musíme v hlavě nastavit, cože to vlastně jsou ty objekty. Jak s tím vlastně pracovat. A to je teď na cílem tady těch videí. Takže vykašleme se teď na nějakou teorii, prostě půjdeme si to rovnou ukázat, co toto objektově orientované programování vlastně je. Možná si vzpomínáte, že my jsme se už objekty zabývali. Vzpomínáte si na to? Dejme si nějakou malou ukázku. Dám si třeba proměnou David a tohle to bude náš objekt. To znamená, ten objekt David ponese nějaké prvky, jako je jméno, třeba, potom your birth, třeba rok narození jsme tam myslím měli, a potom jsme tam měli třeba job, jo, a job bude třeba programátor. OK, tak a stejně tak, já si můžu vytvořit, nebo je takhle, a když to chci vypsat, tak možná si vzpomínáte, že jsme říkali, hele, do konzole mi vypiš třeba David name. No a když se na to podíváme, zase tady refreshnu, pravý tlačítko, dáme proskoumat konzole a vidíte, vypsalo mi to David. Ano, to znamená, že s Davidem nakládáme jako s objektem. OK, stejně tak, když si dám CTRL-D, tak si můžu vypsat taky David your birth, jako rok narození a David job. Pojďme se podívat, jestli nám to funguje. Jo, David 1980 programátor. OK. Takže tohleto je objekt a tady ten objekt vypisujeme. To znamená, na tom objektu David visí jméno, rok narození a práce. OK. Takhle bychom ale mohli vytvářet další objekty. To znamená, bude to třeba Anna. Takže bude name, bude Anna. Potom dáme zase your birth. A to bude třeba 1990, protože je to mladice. A designérka. Designérka. to je jedno. Designer. Bychom asi měli napsat anglicky, ale to je fuk. Tak, a zase bychom jako mohli vypisovat, že jo. To znamená zase, já to ještě tady vemu jenom takhle v rychlosti. Jo, a zase bychom to mohli krásně vypsat. Zma Anna name. Anna your birth a Anna. Asi předpokládám, že chápete tu logiku. Jo, Anna 1990 designérka, designérka. A takže tohleto, teďko máme dva objekty. Tak a já bych tady s dovolením ještě udělal jeden objekt, jenom aby jsme tam toho prostě měli víc, aby nám bylo jasný, jak to vlastně funguje. Tak, name bude Markus. Your birth bude, co to bude, 1981 třeba a job bude třeba učitel, jo, ok. A zase bychom to mohli vypsat, já už to vypisat nebudu, když tak si to zkuste vypsat, ale je to úplně to samé jako tohle nebo tohle, popřípadě David prostě vyměníte za Markus, nebo tady u Anny Davida, teda Anu vyměníte za Markuse, jo, je to pořád to samé. Tak, a teď je o to,
že tohleto jsme říkali, že jsou takzvané objekty. No a my se jako musíme naučit v hlavě takovou jakoby novou konstrukci. O co vlastně jde? Já si jako tohleto vymažu, to vypisování. A tohleto, vlastně co jsme udělali, tak je tvorba objektů bez konstruktoru. Já to možná, já to asi napíšu česky, když to vypadá divně. Jo, většinou se píše constructor, constructor, jo, jako anglicky, ale tady já to napíšu česky, jo, konstruktor. Takže tvorba objektu bez konstruktoru. A všimněte si, jako, že to zabírá docela dost řádku, je to takový jako hodně robustní, že jo, jako, zabírá to hodně místa. Ale my můžeme ty objekty tvořit s takzvaným konstruktorem. A tohleto už je jakoby opravdu princip objektově orientovaného programování. Co to vlastně je ten takzvaný konstruktor, který se v tom OOP používá? Konstruktor je prosím vás něco jako šablona. Takže pojďme si ukázat, jak by to fungovalo. Já možná pro srovnání to tady nechám. Tohle, no, tohle si ještě tak skopíruju. A tady bude s konstruktorem. Tak, pojďme na to. Já se ještě tak takhle dám, ať nás to tamhle neruší, ať nás to nerozptiluje. Jak bychom vlastně to sami mohli udělat pomocí konstruktoru? Co to je ten konstruktor? Konstruktor je prosím vás šablona, podle kterého se potom vytváří ty další objekty. Co to vlastně znamená? To znamená, že my tady nahoře máme Davida, Anu a Markuse. Tohle to jsou všechno objekty. Ale nám jde o to, nebylo by lepší, kdybychom měli nějakou šablonu, která by se třeba jmenovala člověk a podle ní bychom toho Davida, Anu a Markuse vytvářeli. To znamená, že bychom měli něco jako vzor, který by nám říkal, co Markus, Anna a David má. Že to má jméno, rok narození práci. Jméno, rok narození práci. Jméno, rok narození práci. A přesně tohle to dělá konstruktor. Konstruktor je šablona. Pojďme si to ukázat. Já to prosím vás teďkon jenom napíšu, jo, a potom si to vysvětlíme. Tady dáme ty proměny, které tam chci. Tak, já to když tak tohleto takhle kliknu. A teďkon já tady napíšu takové divné věci a ono vám to asi nejdřív jako nebude úplně jasný. Ale nebojte se, hned se k tomu dostaneme. Jenom upozorním, bacha na to, tady jsou středníky, ale bacha na to, že tady jsme vždycky psali čárky. Jo? To lidi jako občas maté a občas to jako prohazují, že tady jsou třeba středníky, nebo tady napíšou čárku. Jo, bacha na to. Tak, teď tady napíšu this your birth je your birth. Asi v tom jako vidíte nějakou jako logiku, když asi zatím nechápete, k čemu to vlastně je. A že je to takový jako divný. Tak, prosím vás, tohleto je náš konstruktor, ze kterého si asi říkáte, že tomu nerozumíte ani zamák. Tak, ale já bych tady podle toho konstruktoru teď chtěl vytvořit první objekt, který se bude jmenovat David. A řeknu, hele, vytvoř mi prosím tě toho Davida podle toho vzoru person. To znamená, vytvoř mi nový objekt s názvem David podle person. Bacha na to, konstruktor se vždycky píše, nebo je to taková konvence, že se to píše s velkým písmenem, ano, konstruktor. To má ta šablona. A já teď už jenom řeknu, protože on už to jakoby ví, že ten person, ten člověk, potřebuje jméno, rok narození a práci. Tak to sem už jenom prostě dofrkám. Jo, takže jméno je David, rok narození 1980 a práce, jsme říkali, programátor. OK, já to možná ještě trošku roztáhnu. Tohle trošku zmenším. Tak, pojďme se to teď vysvětlit. Teď už bychom to možná mohli zvládnout. Když tak, nebo ještě to uděláme takhle. A ještě si to vypíšeme, jo? Abyste to viděli. Já můžu prostě říct třeba David name. Jo, to je vlastně to samé, co jsme dělali předtím. Tak, a pojďme si to vysvětlit, cože to vlastně dělá. Jdeme na to. Tak, tady jsme napsali název konstruktoru. Konstruktor se tady píše s velkým písmenem. Když chcete zavolat ten konstruktor, což děláme tady, tak to, ono to vždycky začíná function, jo? Že to je jako nějaká funkce. Tady vyjmenujete, co vlastně ty objekty, které budete tvořit podle toho person, co vlastně budou v sobě mít. To znamená, nebo jo, co budete používat. Takže jméno,
rok narození a práce. A teď si možná říkáte, hele, a proč tady píšeš něco jako this name rovná se name? Co je to za nesmysl? A this year birth rovná year birth a this job se rovná job? To je divný, ne? Pojďme si to vysvětlit. Všimli jste si, že tadyhle já vlastně vytvářím nový objekt podle toho person. To má tady podle toho. A teď já mu vlastně dám Davida. A já říkám, hele, tohleto je teď u toho Davida naplněný Davidem, jo? Takže tady v tom name si představte, že je David. A já to David uložím do this name. Co to znamená, tohleto this? This totiž vždycky reprezentuje ten nový objekt, jo? A který tvoříme tady. To znamená, proto já můžu napsat David name a bude tam David. Ano, protože, ještě jednou, tady tvořím nový objekt, David, David bude tady a já to David jakoby uložím do this name, ale to this reprezentuje ten objekt. To znamená, proto mi funguje David name. Jo? Proto mi takhle, jestli tam zase CTRLD, bude fungovat David year birth. Proto mi bude fungovat David job. Protože tohleto this vždycky odkazuje na ten konkrétní objekt, na ten novej, který jsme si vytvořili. To znamená na David name. Takže tady si představte David name, David year birth, David job. Jo? A to vlastně vzniká tady. Proto mi to David name, David year birth a David job funguje. Protože je tady to this. This je něco jako obecný zástupný znak, nebo slovo, pro ten nový objekt a jako kdyby se tam prostě propsalo ten název toho objektu, jo, Davida. Proto stejně tak, já teď prostě můžu úplně v pohodě jít a říct var Anna, new person, a teď ta Anna zase jméno měla Anna, rok narození 1990, myslím, a designérka. Jo, a všimněte si, zase můžu klidně vypsat, já si to skopíruju, jo, zase mi funguje Anna name. Bude mi taky fungovat Anna year birth. A můžu taky vypsat Anna job. Pojďme se na to podívat. Bum. Jo, víte to? David vypsaný, Anna vypsaná. A zase, jak je možný, že mi funguje nějaká Anna name? Teď ono to přece neví, že Anna name. No protože zase tohleto, když vytváříte podle toho person, jo, tak ono to ví, že tohleto name je Anna. Takže to Anna vlastně uloží, to je to rovná se, tady do toho. A co jsme říkali, že to this reprezentuje? Ten vždycky, to vždycky reprezentuje ten nový objekt. To znamená v tomhle případě tu Anu. No a tím pádem mi zase funguje Anna name, Anna year birth, Anna job. Protože tohleto, tyhle ty tři věci jsou vlastně tady. Oni se všechny uložejí vždycky do názvu toho objektu, což je v tomhle případě Anna. A tím pádem funguje Anna name. Anna year birth, Anna job. A to samé vlastně fungovalo u Davida. Tyhle ty tři věci jsou zase tyhle ty tři věci, ty se postupně uložejí, jo, si představte do David name, David year birth, David job. Jo, a to this právě je to obecné slovo, který se vlastně postupně jakoby nahrazuje u každého toho objektu, to znamená jeden objekt, druhý objekt, tím názvem, takže David a Anna. Tak, doufám, že už to chápete. Vlastně tohleto je důvod, proč mi funguje tohle a tohle. Tak pojďme si ještě vytvořit toho Markuse. Zase new person, jo, vždycky nezapomeňte na to slovo new. Markus 1981 a on byl co? On byl učitel. Jo a zase když budu chtít, můžu si prostě Markuse tady vypsat. Takže Markus. Markus. A zase to this vlastně mi funguje u toho Markuse. Jo, víte to? Bomba. Takže prosím vás, tohleto je konstruktor a tohleto je tvorba objektů pomocí konstruktoru. A všimněte si, že tady jako ty objekty jsme tvořili na x řádcích. Tady máme objekty vlastně vytvořený na třech řádcích. Je to lepší už jenom z toho hlediska, že tady, kdyby se takhle vytvářeli podle toho vzoru person třeba 50 lidí, tak tady budete mít 50 řádků, že jo? Ale kolik jich budete mít tady? Když každý člověk je na raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo? Chápete ten princip? Takže teď je jenom důležité, abyste si uvědomili, co je to ten konstruktor. Konstruktor není nic jiného než šablona, podle který vytváříte
objekty. A proto nám to potom, a díky tomu this, to nám umožňuje, aby jsme si ty objekty mohli vypisovat, to znamená nějaké informace, a mohli s nima dál pracovat. Takže tohle byl úvod do objektově orientovaného programování.